Český Červený kříž je české občanské sdružení patřící pod mezinárodní hnutí Červený kříž. V České republice je více než 70 poboček a v Písku jej najdete v Čechově ulici v domě s pečovatelskou péčí. Jeho posláním jsou především zdravotnické, záchranné, sociální a humanitární služby. V čase koronavirové pandemie patří mezi organizace, které jsou v první linii a teď snad více než kdy jindy pracují v plném nasazení 24 hodin denně. Nejvyšší prioritu má domácí zdravotní péče, neboť drtivá většina z více než 400 klientů jsou seniori, tedy ti, kteří jsou nejzranitelnější skupinou a kteří naši pomoc potřebují nejvíce. Jak tato pomoc vypadá v praxi a jak to 21členný tým Píseckého Červeného kříže zvládá, poví ho ředitelka Petra Vítková. Naše sestřičky jezdí do terénu ke klientům, zejména v Písku a jeho okolí, třeba například Smetanova Lhota a podobně, kdy zajišťují zdravotní pomoc klientům, který byli propuštěni do domácí péče, s tím, že samozřejmě o tyhle klienty musí být postaráno jako priorita číslo jedna. Dále tady v domě s pečovatelskou službou poskytujeme 24-hodinové služby nepřetržité, kdy zabezpečujeme teď ve spolupráci s Městským střediskem sociálních služeb rozvoz obědů, kdy pomáháme i tím klientům, kteří nejsou v naší péči. Sestřičky v Červeném kříži, když mají volněji, věnují se šití roušek. Ty pak ve spolupráci s dobrovolnými hasiči města Písek rozdávají těm, kteří je nejvíce potřebují. Veronika Lehečková si šicí stroj vozí i domů, kde ještě roušky šije po večerech. Jinak všechny sestřičky dohlížejí na to, aby klienti roušky nejen měli, ale aby je i používali. Ale jak už bylo řečeno, hlavní náplň jejich práce je péče o klienty. Co jsou pečovatelky, tak ty nechodí do terénu. Ty jsou služba jenom tady pro tento dům s pečovatelskou službou. My máme zdravotní sestry v terénu. Já jsem určená tady jako sestra tady pro dům s pečovatelskou službou tady a do terénu chodím taky. Jo, sloužíme, střídáme se, třeba protože sloužíme ještě večery, víkendy, aby to bylo zabezpečené. Kromě zdravotní a pečovatelské pomoci sestry pomáhají i v dalších oblastech, jako je například obstarání nákupů, vyzvednutí léků v lékárně a podobně. Velmi dobrá zpráva však je, že pomoc nabízejí i dobrovolníci. Pomáhají nám skauti, pomáhají nám jednotlivci, dobrovolní hasiči města Písek. Musím říct, že ta současná situace tady na Písecku je úplně výborná v tom, že si ty lidi vzájemně pomáhají. Je tady vietnamská komunita, jsou tady samozřejmě zástupci z města Písek, který pomáhají, který volají, snaží se. A musím říct, že naopak se více lidé na nás obracejí, že tu pomoc nám chtějí poskytnout anebo nějakým způsobem se angažovat. Kdo chce pomoci, kontakt najde na webových stránkách Červeného kříže nebo na některém pro tento účel zřízeném telefonním čísle. Teď by patřilo velké poděkování, které by mělo jít směrem zejména k mým zaměstnancům, ale i k dobrovolníkům, členům a vlastně všem, kteří se podílejí na této nelehké době a nějakým způsobem pomáhají. Ať už město Písek, ať už neziskové organizace, je jich na Písecku poměrně hodně, takže tady patří můj upřímný dík, protože bez nich by prostě jsme nemohli vůbec fungovat. Ano, Červený kříž není v Písku jedinou organizací zabývající se pečovatelskou zdravotní či jinou humanitární pomocí. Skutečnost, že tu máme například ještě Městské středisko sociálních služeb, domácí hospic Atelas, oblastní charitu, diakonii, naději či mesadu, je velmi dobrá zpráva. Všechny totiž spojuje jedno a tím je poslání pomáhat. Kdo si moudrý řekl, že jedním z našich největších štěstí by měla být pomoc druhým. A to, jak se zdá, se stává tak nějak motem dnešní složité doby. A to je také snad další velmi dobrá zpráva.